Startovní číslo 41, já řeknu sám za sebe, je mi líto, že to nedopadlo. Radim Orava a Michal Pok se říká takzvaně vyřešili na druhé rychlostní zkoušce, kdy chybovali, co se odehrálo na té druhé rychlostní zkoušce. V pravé pětce jsem prostě nedořadil tak, jak měl, šel jsem ven, skočil jsem příkopě, musel mě vytáhnout, nechal jsem tam 50 vteřin. Takže to je asi zhruba to zhrnutí, proč nevyšlo to třetí místo, které ještě stále čeká. Ale vyhrál jsem v RZ-u a to je boží. Kde byli 16 absolutně, takže domácí jezdec z Jasenice, ale taky několik chyb. Zdravím Radima.